Ahoj, já jsem Katie a vítám tě u mého dalšího videa. Doufám, že jste se teď nezlekli, protože ne, video nebude o citátech a já tady nebudu mluvit celou dobu do mikrofonu. Každopádně asi 2/3 videa se mi nepovedl záběr, takže je krapet rozmazený. Doufám, že vám to teda nebude vadit, takže doporučuji spíš si video pustit někam do pozadí, když si budete třeba uklízet pokoj a podobné věci. Doufám, že si video užijete a teď už můžeme jít na něj. Dnešní video bude o přijímačkách, o mých zkušenostích a tipech pro vás. Upřímně jsem si tohle video nějak nepřipravovala, takže budu mluvit zcela z patra. A první bych teda chtěla začít tím, že již chodím na střední školu, chodím na gymnázium v Praze a přijímačky jsem teda dělala, teď nevím datum, ale myslím, že 16. dubna 2017 nebo tak nějak. A začala jsem se připravovat někdy prosinec, asi prosinec, takže pokud jste se ještě nezačali připravovat, doporučuji vám již už začít. Pokud se teda hlásíte na střední školu, kde se dělají přijímačky z češtiny a matiky, tak bych vám doporučila si pořídit nějaké sešity. My jsme měli takové sešity jak na češtinu, tak na matiku, myslím, že tam bylo 2018, takže teď na rok 2019. A pak jsem měla ještě malý na češtinu 2017, takže tak vám sem dám fotky, pokud nějaký najdu. A zároveň bych vám sem chtěla dát něco, na co byste se měli zaměřit, co tam bylo a co jsem si tak nějak z těch testů, co jsem si dělala, tak bych řekla, že to tam většinou se tak nějaká úloha může objevit. Ale bohužel teď nemám u sebe, takže pokud nezapomenu, pokud ten seznam najdu, tak vám to sem dám nějakou jakože... Tak vám to sem nějak napíšu, ještě než tak okomentuji. Nějak jsem to neřadila podle důležitosti, každopádně první jsem dala zlomky, rovnice, mocniny, odmocniny a podobné věci. Jako další jsou určitě vzorečky, například objem, obsah. Třetí jsou převody jednotek, litry na mililitry, kilometry na metry. Znalosti trojúhelníku, například kolik má mít součet vnitřních úhlů, součet vnějších, jak poznáme pravý a podobné. A posledním bodem je geometrie, tam jsou pojmy, i umět rýsovat. Co se týče češtiny, je důležité znát nějaké literární pojmy, jako je personifikace, metafora a podobné. Slovní druhy, podstatná jména, přídavná jména, všichni snad známe. Jako trojku jsem dala E s háčkem, což je podle mě také velice důležité znát. Čtvrtým bodem mám věty hlavní a věty vedlejší plus druhy. Může se tam objevit, nemusí. Celkově všechno tohle se tam může objevit, ale nemusí. Teď bych vám teda něco řekla o tom, jak jsem se já připravovala. Připravovala nás teda i ve škole ve čtvrtek první hodinu, teď si nejsem jistá, ale to je jedno, ve čtvrtek jsme prostě měli jednu hodinu češtiny, zaměřenou speciálně na tu češtinu, kdy jsme dělali ty sešity a většinou jsme stihli tak dvě, tři stránky a myslím si, že ty sešity nám dost pomohly, nebo aspoň většině. Že si to procvičíte a na konci máte vždycky i test, což je úplně skvělý, že si to nemusíte tisknout z internetu a máte to takhle všechno v jedné knížičce, kterou si sebou vemete. A pak nějaký den, teď už si opravdu nepamatuju, který jsme měli i před školou, nějak od 7 do 7.45 doučování z matiky a to byla ta nejlepší věc, co jsme mohli mít, co nám mohl učitel nabídnout, jelikož já bych řekla, že to nám dost všem pomohlo. Jelikož jsme tam měli úlohy, vždycky jsme si je vyplnili, myslím, že doma. A pak jsme je na té hodině probírali, jak se k tomu výsledku dostaneme. A bylo dobré, že jste na to nemuseli chodit. Pokud tam byla kapitola, kterou jste 100% uměli, byl jste si s ní jistý, vypočítali jste všechny příklady, tak jste na ní právě nemuseli chodit, zatímco na tu češtinu jste museli, protože to byla jakoby škola. Na druhou stranu jsem chodila na většinu těch hodin, jelikož jsem si tím chtěla být jistá a vždycky z tomu byl prostě příklad, který jsem nevypočítala. Ještě kolikrát jsem se teda učila, tak myslím si, teď si nejsem úplně jistá, tak jsem si dělala tyhle ty sešity, pak jsem si vždycky počítala nějaký třeba příklady z internetu nebo i z češtiny a tiskala jsem si taky takové ty testy, kde to máte několik A4 nebo netiskla vlastně, já jsem si to doma našla na internetu, vyplnila jsem to na papír, pak jsem to zkontrolovala a musím vám říct, že jsem většinou měla třeba 25 z matiky, 20 a z češtiny nějaký třeba 30, takže... Pokud si pamatuju správně, tak si pamatuju, že i o víkendech jsem se k tomu věnovala, že jsem si vždycky sedla na půl hodinky, možná na hodinku a vždycky jsem si počítala nějaký příklady.
A musím říct, že já jsem zrovna takový ten typ člověka, co se k tomu těžko dokope, ale když už začne, tak těžko zastaví. Takže jsem u toho řekla si, že si třeba strávím 15 minut a nakonec to stejně byla půl hodina, protože mě to bavilo a počítala jsem dál a dál. Ale taky jsem dělala teda i češtinu, ale spíš bych řekla, že jsem se zaměřovala na tu matiku, protože ta je podle všech i podle mě trochu těžší. Ale bodově jsem to měla pak dost podobně, bych řekla. Když už tady teda mluvíme o těch bodech, tak na přijímačkách z matiky i z češtiny můžete dostat 50 bodů. Pak za vysvědčení v první polovině, druhé polovině 8. třídy a první polovině 9. třídy můžete dostat, myslím, že 15 bodů a pak za nějaký soutěže nějakých taky dalších 15 bodů, které jsem, myslím, podle mě neměla. Každopádně z češtiny jsem dostala, myslím, 46 bodů, nebo 45, nějak tak. A z matiky jsem měla 38, což bych řekla, že je celkem dobrý výkon. A nejvíc mě štvalo, že tam byl... Nejvíc mě štvala ta úloha, jak tam bylo s tím traktorem, jelikož prostě to byla úplně primitivní úloha vypočítat obvod kruhu. Jenže v tu dobu už jsem měla asi nějakých 5 minut do konce, takže jsem zazmatkovala, rychle jsem něco zakroužkovala a nedostala jsem za ní bod, netypla jsem se ani dobře. Každopádně 38 bodů mi pomohlo dostat se na tu školu. A kdyby někoho z vás zajímalo, tak jsem byla 45. a 46., takže jsem se s někým dělala o místo a myslím, že jsem měla nějakých 112, 113 bodů a nejlíp tam byly snad 150, 160 a nejhorší měly třeba 20, 40, nějak tak, jenom na porovnání. A na tu moji školu se teda hlásilo asi 320 lidí. Ještě si pamatuju, jak jsem odezvala tu přihlášku. A ono se to tam pak se tam aktualizovala tabulka, kde bylo napsáno, kolik lidí už přijalo přihlášku. A asi den před úplným koncem odevzdávání přihlášky jsem se koukala a najednou tam asi z 200 skočilo 320, takže to jsem úplně byla jako jupí, 320 a berou jich 90, tak to je dobrý. Možná, že jich tam bylo i více jak 320, tak vám když tak napíšu, kdyby to bylo jinak. Tak a teď přijdeme na nějaké ty rady pro vás. A první bych začala s tím, že jelikož už je skoro únor, tak pokud vás čekají přijímačky tento rok a ještě jste se nezačali učit, tak určitě doporučuji začít. Doporučuji si to naplánovat do kalendáře, že třeba v pondělí, středa, pátek budete mít matiku a úterý, čtvrtky se budete učit češtinu a popřípadě třeba v sobotu si dáte obojí půl hodinka, půl hodinka. Řekla bych podle mého názoru, že 100x lepší se učit takhle rozdělně pondělí, středa, pátek, třeba těch 20 minut, než pak v sobotu se učit celou hodinu v kuse. Myslím si, že vás to nebude bavit a že už pak budete unavení a zbytečně budete dělat chyby a podobně. Další radu, kterou bych vám dala, je určitě nestresujte se tím, jelikož podle mě, když se stresujete, tak tím víc chyb uděláte. Až budete sedět v té učebně, tak prostě přemýšlete nad tím, že jste se učili, protože vy jste se učili, že do toho dáte všechno, že to umíte. A určitě si neříkejte, ne, do prkna, já to nevím, teď já už nevím ani vzoreček na tohle, na tamhle to. A nestresujte se, nepomůže vám to, naopak bych řekla, že vám to dost uškodí. Další věc, kterou bych vám doporučila, je určitě den předtím se pořádně připravit a všechno si 100x zkontrolovat, jelikož myslím, že se může stát, že na ně to zapomenete. A myslím si, že většina z nich tam nebudou mít třeba dvě kružítka nebo dvě pravítka a tohle. Pokud jo, tak budete mít štěstí, ale pokud ne, tak to bude minus bod pro vás. Nevím, co přesně musíte všechno mít, takže radši si to najděte na internetu. Každopádně určitě mějte kružítko, pravítka, psací potřeby, klidně se vemte třeba i tři tušky, ty správné tušky, myslím, že se tady jsou snad s trojkou, gumu, pak si připravte rovnou třeba předem svačinu, abyste se v klidu vyspali, hlavně abyste ráno nestresovali, nastavte si brzy ráno budík, abyste pak najednou, ježiš, já mám 20 minut, nemám připraveno, nemám nic, zase minus bod pro vás. Tohle jsem třeba měla dát asi už na začátek videa, každopádně pokud ještě přemýšlíte nad tím, jakou se brát školu, tak vám určitě doporučuju začít už dovybírat, než začít vybírat, jelikož za chvilku, myslím, že v březnu se odezdávají ty přihlášky. A měli byste teda mít školu vybranou a určitě vyberte si školu, která vás bude bavit. Jelikož když půjdete na školu, která vás nebude bavit, nebudete tam chtít chodit a ještě když budete dojíždět, ještě víc vám to otráví celý den.
pokud vám někdo navrhne školu, tak neříkejte jo, jenom kvůli tomu, že vy nevíte, jakou chcete, ale snažte se jakoby kouknout i po různých školách, koukněte se na jejich plány, na jejich učební plány, na jejich rozvrhy, na jejich hodnocení a podobné věci a hlavně na vzdálenost od vás, protože nedoporučuji vám vybírat si školu, která je od vás dál jak hodinu cesty, protože nikdy nevíte, kdy změní například jízdní řády, který mi teď změnili, takže já stávám někdy v 6.20, což je dobrý, což já stávám i dřív, ale horší je, že já jdu třeba v 6.40 a ve škole jsem ve 7:45 a začínáme ve 7:45. A díky té změně jízdní řádu musím jezdit takhle blbě, jelikož jinak bych tam byla už asi v 7.10, což co tam budu dělat 35 minut, že ano. Ale každopádně, až bude teplo, tak třeba budu jezdit tím dřívějším, budu se moc projít a bude to takové příjemné ranní rozehřátí před tím náročným dnem. A zpátky teda k těm školám. Určitě si nevybírejte školu, kterou vám někdo řekne. Pokud vám rodiče prostě nutí vás, abyste šli na gympl, ale vy nechcete jít na gympl, baví vás, chcete být kuchařkou, chcete být nějakou tou návrhářkou, chcete jít na nějakou uměleckou, zkuste ty přijímačky na tuhle školu a třeba pokud vás nutí do tohohle, tak klidně udělejte i na tu jednu, tam dejte, pokud prostě jinak vám to třeba nepovolej. Každopádně zkuste se s ním promluvit, protože je to vaše volba. Je to vaše volba a vy tam ty 4 roky budete muset chodit, studovat. A já teda chodím na gympl, vybrala jsem si ho sama a rodiče mi vůbec do toho nic neříkali. A spíš chtěla, abych šla na jiný gympl, spíš pro mé dobro. Ale vybrala jsem si teda školu na Andělu, dojíždím teda nějaké 45 minut až hodinu, což ano, je to takový... Těm videům a ke všem, když vás máte záliby, tak je to takový horší, takže lepší je vybrat si školu, co máte blíž. Každopádně ta škola je úplně úžasná. Máme tam skvělý učitelé a ty rozvrhy mám většinou 7 hodin, mám tak do 14:10, někdy mám i do 16:30, jednou za 2 týdny. A pak v úterý mám do 14:55, ale v pondělí zase třeba 6 hodin, což mám do 13:15, takže to tak jako střídá a nestěžovala bych si na to. Každopádně, jak jsem řekla, vyberte si školu, která vás bude bavit. Pokud to video teda není extrémně už dlouhé, tak se vrhneme na otázky. Dávala se vám na Instagramu, když tak mě tady sledujte. Dávala se vám na Instagramu takovou tu polu, myslím, že to jmenuje. První otázka zní, na jakou střední školu chceš jít a proč? Jak jsem řekla, tak jsem na gymnáziu, už jsem teda přijímačky dělala, pokud to ještě někdo neví, anebo pokud se tu část třeba přetočili. Chtěla jsem jít na gymnázium, protože to gymnázium se mi hned zalíbilo, hned jsem viděla, že chci jít na telegympl. Ještě jsem se teda rozmýšlela nad střední, ale tu jsem nakonec nevybrala, protože byla dál. A upřímně jsem ani nebyla si jistá, jestli na tu školu chci jít. Teď si říkám, že se tam možná měla jít, ale to je takový jakože co by kdyby. Další otázka zní, jak zvládnout přijímačky, jak se učit na přijímačky. Zvládnout přijímačky je zcela individuální. Já bych řekla, že záleží na vás, jestli už jste takový, teď nechci, aby to vyznělo špatně, ale prostě jsou lidé, kteří se ani nemusí učit a mají jedničky. Ale pak jsou lidé, kteří se učit budou a stejně prostě dostanou 3. Každopádně bych řekla, že když se budete snažit učit se a hlavně, já nevím jak to říct, ale musíte otevřít ten mozek, abyste to pochopili. Protože když pochopíte ten princip, jak se to děje a taky to vám to docvakne takový to aha, tak pak už bych řekla, že vám to v té hlavě zůstane a ty přijímačky budou lehčí, než se prostě šrotit něco, čemu vůbec nerozumíte, takže to je určitě důležitý. Další otázka. Bála se, že neuděláš, bylo to hodně těžké, jak dlouho ses připravovala? Tak jak jsem řekla, připravovala jsem se nějak asi listopad, prosím, následen, únor, březen. Dejme tomu, že takový 4 až půl roku, takže 4 až 6 měsíců. A upřímně, ani jsem se nebála, že neudělám. Já vím, že to zní teď možná ego up, ale já jsem si v tom věřila, protože jsem se na to učila, tak proč bych je nedala, že ano?
A hlavně druhou přihlášku jsem dala na školu, na kterou jsem nechtěla. Fakt jakože nechtěla. Takže jsem si tím byla dost jistá, ale na druhou stranu jsem si říkala, že když už na tu druhou školu nechci, tak aspoň, že je blízko. A teda moc jsem se nebála, že neudělám. Jako byl tam nějaký ten strach, ale zase jsem si říkala, že když se na to připravuju, testy jako dopadají celkem dobře a když se budu snažit tu dobu, tak že to prostě dopadne dobře a vy. Důležitý je, jak jsem řekla, musíte si věřit a pak to bude dobrý. Další otázka. Jsou těžký? Podle mého přijímačky nebyly zas tak těžké. Spíš bych řekla, že je nutný, abyste věděli, jak se to dělá, ten postup všech těch věcí, abyste nedělali zbytečné chyby. A myslím si, že prostě znát nějaký ty vzorečky, nějaký ty geometrický tvary, všechno tady to umět rýsovat a ty slovní úlohy, no. No nevím, už se moc nepamatuju, každopádně bych řekla, že když už si nějaký natrénujete a celkově bych řekla, že v tom 2018 sešitech, že byly mnohem těžší úlohy, než byly na těch přijímačkách, takže bych řekla, že právě proto mi pak ty přijímačky i dopadly líp, než ty testy v těch sešitech. Další otázka. Co si myslíš, že je nejdůležitější na přípravu, jinak si moc šikovná holka? Děkuji moc krát. A nejdůležitější, dávám sem teda ty věci, co bych řekla, že je nejdůležitější fakt jakože umět. A ty bych řekla, že tam můžou objevit s největší pravděpodobností. Každopádně můžou tenhle rok být ty přijímačky úplně jiný, to nikdo neví. Další otázka. Myslíš, že je lepší jít na gympl už v šesté nebo až v prváku? Teď jsem to moc nepochopila, protože myslím, že se dělají přijímačky ze sedmičky a z devítky, takže pokud se ptáš na tohle, tak bych upřímně řekla, že zkusit ty přijímačky ze sedmí, já jsem je teda zkoušela a myslím, že to byla dost dobrá příležitost, nebo dost dobrá zkušenost, jelikož víte, jaký to bude a pokud nechcete jíst tý sedmí, prostě to jenom chcete zkusit, tak bych řekla, že to můžete zkusit. Nic jakoby nestratíte, naopak můžete získat mnoho zkušeností, budete vědět, jak jsou ty testy složitý, co v nich bylo, jaký je tam prostředí, jak se budete cítit, co si příště vzít sebou a podobně. Další otázka. Jak se donudit k učení? Zkoušela jsem znát všechno, ale vždycky se na to vykašlu. No upřímně bych řekla, že nejlepší je napsat si to do diáře a uvědomit si, že na tu školu opravdu chcete. Jelikož může být i případ, neříkám, že to bude váš případ, doufám, že ne, já vám držím palce všem, ale může se stát, že se nedostanete ani na jednu školu, protože jste se prostě neučili, vykašlali jste se na to a pak půjdete třeba na nějakou školu, kterou absolutně nechcete studovat. V tom horším případě budete muset čekat celý rok, než si uděláte přijímačky znova a třeba se dostanete. A pak je asi nejhorší, když v podstatě zjistíte, že vás nepřijali ani na odvolání, na nic a už s tím nemůžete nic udělat, už jenom můžete doufat, že vás ještě vemu na to odvolání, nebo že se někdy uvolní náhodou místo, na jakou školu byste třeba chtěli. Každopádně fakt tyhle si slova doufám, že se vám zarýjí do paměti, jelikož není nic horšího, než litovat něčeho, co jste neudělali. Je mnohem lepší litovat toho, co jste udělali, než toho, co jste neudělali. Nejtěžší je podle mě začít. Takže doporučuji vám napsat si to třeba do diáře a vždycky si to odškrtnout. A pokud se to prostě neodškrtnete, tak třeba nechoďte do té doby, nechoďte na mobil, nebo se nastavte třeba budík, nebo vždycky řekněte třeba sourozenci, nebo mámě, nebo tátovi, ať vám přinesou třeba sešit, ať za váma přijdou třeba ve tři, ať vám prostě otevřou ten sešit, pokud je to pro vás těžký jako ten první krok. A upřímně nevím, jak dál bych vám poradila. Další otázka, kdy se mám začít učit? Kdy se mají začít učit? No, jakož už je skoro únor, tak začni i hned. Chodila jsi na nějaké doučování? Nechodila. Nevím, jestli to není moc soukromá otázka, ale zajímá mě, jaké jsi měla v 8. a v 9. třídě známky. Není to soukromá otázka, teď to nemá být zase žádné vychloubání, ale měla jsem jedničky, protože jsem se snažila, abych měla ty body. Jak často máš přestávky během učení? Už jsem teda všimečky dělala. Každopádně doporučuji vám vždycky si dát třeba 25 minut češtinu, 5 minut pauzu, 25 minut matiku, nebo 30 minut, aby to byla krásná hodinka. Každopádně pokud chcete, tak si můžete dát klidně 30 minut, 10 minut pauzu a pak matiku.
ale určitě během těch 10 minut nechoďte na mobil, nebo pokud vám pak dělá problém se vrátit do toho učení, tak spíš prostě vstaňte, dojděte se napít, já nevím, projděte se a podobný, než prostě prosedit, sednete si k mobilu, 5 minut, 10, 20, je a najednou je večeře. Myslela jsi, že budou těžší nebo lehčí? Upřímně jsem si myslela, že budou mnohem těžší a docela mě překvapilo, že ani tak jako třeba ty zlomky a tohle z toby dokáže nebylo tak těžší, že právě v těch učebnicích, co jsme měli, nebo těch procesních sešitech, to je jedno, tak tam bych řekla, že to bylo mnohem náročnější. A poslední otázka, kterou jsem teda obdržela, je jak si vybrat školu. A na tu jsem teda už odpovídala. Každopádně, jak jsem řekla, vyberte si podle toho, co vás baví a nenechte se jakoby ovlivňovat ostatními. Hlavní je, že pokud to nechcete říkat ostatním, pokud zase byl nějaký obor, který by prostě do vás nikdo v životě neřekl, třeba kamarádi by se vám za to smáli, tak jim to prostě neříkejte, protože pokud vám budou říkat, ježiš, co jsi to vybral na to, vůbec nechoď, ty na to nemáš, tak zbytečný, abyste pak nedělali to, co vás baví. Tak a to bylo pro dnešní video vše, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak budu ráda, když mu dáte like, nebo pokud ho sdílíte a třeba pomůžu i ostatním, za což bych byla moc ráda. A uvidíme se teda u dalšího videa. Ahoj!